Dobrý den, jmenuji se Martina Hofmanová a jsem z katedry německého jazyka a literatury. Chtěla bych vám dnes představit navazující magisterský studijní program učitelství německého jazyka pro střední školy. V rámci prezentace vás seznámím s profilem absolventa a oboru, řeknu vám pár informací k přijímacímu řízení a dále vám představím katedru německého jazyka a literatury. Navazující magisterský studijní program učitelství německého jazyka pro střední školy je prezenční studijní program a délka studie jsou 2 roky. Cílem je prohloubit jazykové a společensko-kulturní dovednosti se zřetelem jejich aplikace do praxe, to znamená didaktické ukotvení pro práci se žáky na střední škole. Zvýšená pozornost je věnována produktivním jazykovým dovednostem. Studenti jsou přijímáni na základě ukončeného bakalářského studia německého jazyka zaměřeného na vzdělávání. Absolventi bakalářského studia v jiných studijních programech a oborech musí ještě v rámci přijímacího řízení doložit absolvování předmětu modulu pedagogické propedeutiky, dříve takzvané pedagogické minimum. Katedra německého jazyka a literatury nabízí studentům možnost absolvovat zahraniční stáže v německy mluvících zemích a zároveň pedagogická fakulta nabízí v rámci Erasmus+ možnost studovat na některé z více než 60 partnerských univerzit. Na katedře také působí rodilý mluvčí, lektor DAAD. Katedra německého jazyka a literatury pořádá pro studenty německého jazyka a literatury, pro žáky a žákyně učící se německému jazyku, ale také pro pedagogy mnoho akcí. Mezi tyto akce patří například Herbstschule, Deutsch an der Uni, Lange Nacht der Kurzentexte, mezi ty méně formální patří například Filmabend, Stammtisch, Spielabend. A katedra také pořádá exkurze do německy mluvících zemí a exkurze po České republice. Zde máte několik fotografií právě z Stammtisch a Filmabend. A jelikož nám ne vždy bylo umožněno setkávat se studenty osobně, tak jsme také některé akce posunuli do online prostředí. Zde vidíte lektorku DAAD Ivy Hagenau, která pořádá právě speak dating ze studenty německého jazyka a literatury. Katedra německého jazyka a literatury také pořádá exkurze do německy mluvících zemí a tady vidíte právě fotografii z návštěvy velvyslanectví České republiky ve Vídni. Katedra německého jazyka a literatury se samozřejmě věnuje také vědecké činnosti. Mezi témata vědecké činnosti patří hudba a jazyky, práce s chybou ve výuce cizích jazyků, německý jazyk jako druhý cizí jazyk, vliv anglického jazyka na německý jazyk, vzdělávání seniorů a české aspekty v německy psané především bavorské literatuře. V letním semestru navštívil katedru německého jazyka a literatury a Univerzitu Hradec Králové pan velvyslanec Spolkové republiky Německo, takže tady na té fotografii vidíte členky katedry německého jazyka a literatury, zástupce Univerzity Hradec Králové a také pana velvyslance. Já vám děkuji za vaši pozornost. Naschledanou.